to drž, až to spadne, pořád to drž. Pořád to drž. Tak, teď vypni čerpadlo. Tak. Odbrzdi si. Do tebe, no, nevím, jestli došáhneš na všechno. Odbrzdi. Tak, sešlápnout spojku. Našla zem. Tak. K sobě dopředu. To je moc. To byla zpátečka. Takhle a dopředu. No, musíš hodně jako... A když ti tam nepojde, tak maličko při tom pouštěj spojku. Jenom lehou lince a, ona, a tlač na tu šalpáku dopředu. Jo? Až tam jakoby ucítíš, že tam tak, hele, a už rovnou i jedeš. Buď to bude zpátečka nebo dopředu. A tady už musíš lehce ťuknout do plynu, a vidíš, že se to dobrý. Tak, přidej a vypnej tu ruku na tu šalpáku a uděláš to s tím pedálem prostě jednou do druhý a já ti pomůžu s tou rukou. Tak. Pus plyn, šlápni, pustí a je tam. A při, no pust a přidej, máš tam trojku. No a teď, a buď rychle i s tou rukou, prostě sešlápni spojku a rychle prostě tak do zádu. Zkus. Hm, to už jí tam nedáš, to už. No, teď si tam dal se to, no, dobře, ale to už bylo pozdě. To je špatný. Co? Chce znova. To nevím, jestli nebude zpátečka, čověče. No, to je zpátečka. A ne? Přeřadil jsi, no. Jenom ti trvalo, než jsi tu spojku pustil, ale přeřadil jsi, no. Teďko normálně přepni půlku. A to je jak? No tady přepni půlku na šaltpálce. A přepni, a pust plyn a sešlápni spojku. No. A můžeš se jet. No a máš tam velkou teď. Už je 10. Ty jsi hlasatel rychlosti, jo? Já. Hlasit rychlost. Dobře. Toč pořádně, plnej toč, tak zastav. Zastav. No musíš spojku. Tak, to je zpátečka. No. To a tam asi možná není úplně. Nevím teď. Není. K sobě a dopředu. No, když tam zase nejde, tak zase pustit a... No, to je... Tak, teď je tam. Bez plynu nebo s plynu? Trošku plynu. A toč obrácenej. Tak, zapusti stěrače, dobrý. Tak, zastav.
vyřeď spojku, teda vyřeď zpátečku. No, tak. A teď za dva. Tak. Přidej trochu, protože teď je tam velká, no. Jak se to vidí, no, tak je to.